Takže hola ho, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám společně s Picardem u našeho dalšího partnera, naší multiplayerovou sérii ze hry Serious Sam HD, Second Encounter, dobrodružství. Skončili jsme tam, kde předešlem partu, a to tady v, já nevím, jak se to jmenovalo, Goli Bohu nebo Kotlety Huakan, ne, to je ty Huakan, Kotlety Huakan, město Bohu, skončili jsme Detla někde, něco, no. No, skončili jsme prostě v nějaké majské prdeli, no, prostě, a jdeme teda na to, ne, jdeme se na to jinak, vidět. Co se tak týče, tak jsme asi tak v polovině této kampaně Jižní Amerika. No, oproti Egyptu to má map jenom 5. No, potom Perzie bude mít 4, středověk. Jenom 3. No a konec. A můžeme se vrhnout do Serious Sama 2. Na 2. Ano. Je. Ještě jenom bych chtěl reagovat na komentář, jestli bude někdy Serious Sam 3. No, Picarde, co bys na to řekl ty? Ještě tež. Myslím, že můžeme kladně o to vědět. Že možná někdy v budoucnu, ale ještě uvidíme. Ale museli bychom nějak vyřešit problémy s nějak s tou. Prostě hardwareové požadavky, jo, prostě jako můj kom nesplňuje, takže buď bych musel dát Picardovi přístup na Píra a hod byste viděli sérii z jeho očí. Že? Pak bychom se ale museli pojmenovat nějak, ne to ne, samozřejmě by to zůstalo jako Pír, žádné Psychoid Games, nějaké další nové, to ne. No ale řekni, že to je opravdu veliký rozdíl, jo? Kozlovští a všechno, hej, ale v trojce a tady. No, jo. Ale víš, že už nemůže být Mando Cici, ale Komando Pipi. No, Pipi, no, vidíš to. Pepi spíš. No Pepi, no. Je, yeah, Thompson, je, yeah, ale už by to chtěl ratatatata, ale jsem tady v tomhle levelu bychom už měli najít. No měli, ne? Ježišmarja, ačka. Ten důsob. Ale ačka jsou furt stejná. Stejná jak v trojce, tak i tady. Jo. Nemají sranda vždycky. No, ať je to v jakémkoliv seriou samovi. Ahoj. A harpie. Au. Au, ale dosti upíraj. Dal jsi to fakt na normál, není to? Harpie vlastně budeme muset cenzurovat, ne? Trojice. Já nevím, no. Ale dost Picarde o té trojice, protože slíbili jsme, že tu nebudeme o tom mluvit, jo? Chtěli jsme jenom reagovat na ten komentář, že možná se dočkáte po Serious Sam 2, jo? A to je opravdu hodně daleko, než my dokončíme Serious Sama 2. Však víš, ne, Picarde, jak nám to dlouho... Ona je docela dlouho. Jak nám to na Cycloid Games dlouho trvalo. S tohle Broxnou určitě harpí se mu jak ve vzduchu, že? No. Tiskni E pro analýzu. Jo, vidíš to, já jsem na tu Netrixu zapomněl, jsem si zvykl na tu z té trojky, no. Nechybí ta z dvojky. No však se dočkaj za chvilku. Aha. Jo. Analyzing, ukáž. No další to být nemůže, na oltář jsem tu. Dvě masky. Jo, já už vím. Teď jsem se dostal do lobby. Ty jsi normálně v tom? Do lobby? Nezmačkl si tab? Jo, tabu je konec. Je, hele, tady opět TL. Šolva. Jo, ty jo. Počkej, tady měli být ti noví nepřátelé. Tady já cítí červení, ta cítí psovití. Nebo mi to přijde, jako by to byl taký pes na dvou nohách. Tak to byli, no. Jak kolem je proběh? Ahoj. Zase tady slyším někde Ačko. Tež už. No jo. Počkej, beru napalm. Počkej. Zelenou vodičku mi nech. Já ji taky potřebuji. No, to vypadá spíš jak nějaký jed, ale než jako nějaká lékárnička. Docela. Voda živá. Je mě promlouvá. A je, proč mi to furt hází do toho? No. Nevím, nepovím. Nevím, nepovím, hol budeš muset hrát v okně asi. A mám první masku, Picarde. To je nějaké prase? Je. Kniha moudrosti.
Vidím, že asi je tady uraz, jo. Počkej, jdu ti pomoct. Ty jsi strašně, když nemáš kulásek a musíš jít proti ním, když oni tu nic nevydrží, ale no, jako lepší je to s tím kuláskem. Tref se to. A bičci. Tak, dobré. Je, to potřebuju. Ale, ne, proč se odbuchávám? Co? Hezky nám to tu odřeli. Kde? Jo. Odhalili si kryty místnosti. Odhalili veškeré tajemné komnaty. Ale v žádné nebyl bazilišek. Sakra fix, ještě jsme nenašli tu pravou. Ještě jsme tu pravou nenašli. Asi musíme... Asi musíme mluvit... A tady už je ten psoidní... Jako má pěknou zbraň? Takovou bych tež chtěl domů. A tady už nám pochoduje. Cupity cup. Počkej, tam je další. Už tam je. Já ho odstřelím. No, děkuju zase, že jsem si vypíchal dvě rakety. Jako teda do toho geni. V předešlém partu. Fakt děkuju, Picarde. Tam dál. Myslím, že tady. Že se mají jít. Picarde, tak už jsme to dohráli, tak styď se, že si to nepamatuješ. To. No, tady je máš. Více jsou moudří, ale... Moudří, no. A však bychom už na ně narazili. Je tam nahoře, je tož. Jsi pro ten štít. No. Tak. Jo, pohoda. Slyším někde ty chujovinky, tak je to krovtání. Kde, že nemůžu sebrat ten ratatata od toho. No, to by tož byla fajná. Fajná zbraň na kosení. Ještě někdo? Ale už nevydávají ty zvuky, co z toho, ne? No. Oni vydávají takové... No právě proto mi to připomínalo také psy nebo hyeny, tak trošičku tež možná taká... Ne, tady jdeme ven. No však jo, a tady máme jít. Už máš tu masku? Jo, mám tu masku, jo. Co myslíš? Počkej, aha. Zas mám dvě. Zas mi tady spamuje Netrix a to není možné. Tak a kde je ten piedestal, kde to máme dát? Jo, tady to je. Nemáme tu někde hlavu od týlka, že bychom zase sejmuli, nemáme. Tak jo. První. Aha, nemáme jí, Picard, nemáme jí. Nebo jí máš ty? Já jsem si říkal. A no, jsem idiot, já jsem myslel, že jsem sebral masku a přitom jsem sebral asi baťužek, nebo co to bylo. Nebo jí máš ty? A jo, ježiši Kriste. Počkej, tu jsou ještě nějaké dveře, ukáž to. Co to kruci bylo za čarodějnici? To je ta maska, rozverně rozjařená maska. No jo, vidíš to, tady mi to píše dokonce. Picardus, máš rozverně. Jeee. Yeah. Tebe jsem dlouho neviděl, kamaráde. Au. Au. Počkej, mě to tu řve, trošku musím stišit hru. Kde je ten pedestal? Kde to mám dát? Tady. Já vidím. Obě masky jsou na oltáři. Jo. Takže to stačí, když to sebere jeden a jeden třeba stojí tady ne. Venku. Se, máme nějaké teleportovací kapsy. Ajej, on je tam. Tam je to svině. Mě tam zase ti dvě rakety. Jo. Už jsi spokojený? Jo, jsem. Řekni mi, co jsi smyslel? Tady ne? Nejde nějaký secret nahoře? Tady asi prováděli ti Majové nějaký lyžařský sjezd, protože oni tady asi nemají žádné pořádné kopce. To je jumper. Tak to tu asi ne, ne to. Robil jumper, au! Oni to přeskočili, ty hradby, ti morůni. Tak víš co, slepice umí lítat. No, chtěl jsem říct, že prostě tady tyhle ti Majové, že si jasně mohli dovolit žádné hory, tak tady no si pořádali tak... nějaký sjezd lyžařský. Říkal jsi něco o Tielkovi? On je tu, že? Tady jsou i Goaldi dokonce. Tam byla ta... Hat. Tam byla ta hat! Kurde, já být zpravna Čecha z Německa.
kluků. Jo, to je půl huby, jo. Půl huby? To je druhý půl huby. A třetí půl, no už není žádný, žádný čtvrt. Michael, slyším ho. Tady myslím, že bude, tady budeme mít kanóny. Pozor. Počkej, bacha, tady Michael! A. To byla svině. Zhyně síla nečistý. Nepopravdě nejvíc se mi asi v Second Encounteru líbí tady tahle kampaň. Ona je taká zajímavá. Nejvíc sran... Líbí. A Grand Cathedral, to je špatné, já si milové bodky beru. Má to... Tež tam má... Na svou běží. Také hejno. Serious speed! Jo, hned to je lepší. Ale furt rychlí ta 3%, ale počkej, na ně se jí platí raketomet, co je? A já jsem myslel, že aua, jsem myslel, že se, že běhám rychleji jak raket. Co? Hele. Počkej, tam je blbec. Se líbí, Picardovi se líbí. Kde? Jo, už to vidí, Picard, teda Pirt to už také vidět. A proč se mi to nepřepne? Konečně něco pořádného na tu řežbu. Teď vás rozmrdáme všechny. Au. Taky mám, taky. Taky mám, nemusíš ukazovat. Jak to tam cupí tam venku. Dziup. Kde pak tak ukáž. Kde je? Jo, tam byl. Dobre. Počkej, já bych jim tu porazil pár stromů, co říkáš. Jo. Objednal si někdo kacení stromu? No pohledu to vypadá, jak by si spíš ten strom čural. Potom strom čural. Hele, nějací ochranci. Red Peace. Red Peace. Green Peace, tak víš jak Red Peace. Red Peace. A další. Red Peace, víš jak. Žádná tajná zbraň teďka? No dobré, a tu mají co dýchat. Nečištěno. Ježiši. Mačky na mě! Hezké. Tady bude kanonek. Hej, proč jsem tady? A proč se stepa? Nevím, asi by se to neotevřelo jinak. A ah, tak kanonek bude později. Tak jo, beru snajprovku. Pojďme snajper jít. No ačka, co asi. Ale. Já už vidím kanon. Tam jo. Další? A? Další oběť? Další ačko AK, správný název bez hlavy kamikadze. Já myslím, že to jsou bodky a to je jenom krvavý flag na stěně. Už to nehubí. Ale bylo by to dobré. Počkej, co to nese? To Ačko, výjost to Ačko? Ne. Co neslo? Jak běželo s těma koulema? Do kanonu? Vždyť má koule furt na rukách, akorát že tam ty byly kanonové, no. Tam ty byly... Ale to byly kanonboly přímo. Jo? Palíme pík, no. Hej, ale na jednu ranu jste snipery, to je tež dobré kladivo na ty bíky. No jo, ve dvojku se to tady chrání líp, se tak rychle ku nám nedostanu jako v singlu. Lovecká sezona. Vidíš to, neskusíme někdy to Hunter? Vidíš tak to? Tak jako jo, jak jo, ale vlastně to. Jak ono to je? Je to tam furt takové všecko zaplacené, abys mohl hrát, tak si musí zaplatit. Když to aby to bylo free to play, tak je to free to play. No tady jeden, vidíš ho, jak běží s ním? Na té hlavě? To je teď mi někdo píše na Steamu, omlouvám se.
omlouvám se, nemůžu odpovědět, teďka točím, promiň. Promiň, pak ti odpovím. No, víš co, jak jo, jo, Picarde, jo, hlavně, že mi řekneš, že když si nám zaneprázdním, tak mi zprávy chodit nebudou. Bim, a už to tady bylo. Je, už to začíná tady, je, to bude kostiček, škoda, že nemám psa. To myslíš, že by mi ožuždal klidně i tu hlavičku od Kozlovského, kdybych měl? Co? Myslíš, že by mi, kdybych měl psa, myslíš, že by mi ožuždal hlavičku od Kozlovského? Jo, jo. Konečně něco pořádného tady na to. Nevím, proč mi to připomíná to nos v muzeu. To La Capuno, Nevím. Zajímavé. Ty máme už došli koule, já nemám koule, do prčic. Smutné. To je smutné, ano, já vím. Vždycky čekám, že to řekneš. Pokaždé, jak to řekni, tak ty. To je smutné. Pokaždé. Co to je za Kozlovský nějaký odolný kruci, náležitý? Party ta. To je party people, nebo party kozl. Party goat. Awa. Ty tam dobrý spam, nebo oba dva taky spam. Cipli, sapu se po zbraní. Hej, víš co, když jsou tady ti clearové, tak nepotkáme doktora Vejda? Doktora koho? Vejda? Vejda. Nevím. Že se Alma z něho serval tu, že veškeré maso. To nevím. To to tam běží? Jsem já? A. S baťuškem. Baťuškař. Baťučkař. Je, aua. To mi bralo hodně. Ježiš, co to bylo? Koule, vole. A kdo to, ten Big střelil? To ten Big nese, no. Nebo nesl. Ty vole, Big s kanonem, ty vole. Teď jsem si předtím říkal, co to kurva je. Pomsta za první encounter. Asi jo. Final part, že? Dej mi tež nějakého. To si nechám Morhuna. No super, koho jsem to sejmul. Tady je nějaký Google. Proč na něm jedeš, furt? Kde? Ježiš, kde jsou? Já nevidím. Je to teplo dál. Jak je to mohlo tepnout dál? Kde? Jak se rozletěl? Nožičky. No, počkej, na Ačko si to, nebo ne? Pičo, ty zuby! Fuj! To, Ačka? Ne! Moru mi přímo u ksichtu! Ty zuby, hej, to bylo hnusnej! Poprce jsem se lekl v této hře, hej. Já to seriou jsem tak pro přece se nebudu lekat v téhle hře. Jau. Máš tu dalšího tyjalka, au? Au. Biomech, doktor. Já ho tam sejmávám. Je nestřílí nějak. To nevím, na koho cítíš. Další TL. Ještě někde. Počkej, Netrix zase se tu může zbláznit. Ježišu, ty. Michael. Opět se sapu po zbraní, ano, ano. Uparit! Správně. Ano, já vím, že správně. No. Co dlouho má to? No tak já nevím, dotočíme ty Majer dneska aspoň? A jo, myslím, že jo. Jíha, jedeme! Jít?
Na ty vole. Hořím a panenko hoří. Hoří. No, tohle se volalo kdysi. A ne, dneska je musíš volat 158. No. 158. Počkej, kolik jsi říkal? A piču, 158 prý, 150. 150. A tak teoreticky záchranku by si taky volal. No. Tak záchranku by si snad taky volal, ne? Záchranku, policajty, kdo to způsobil, ne? Všechny bys tam volal nakonec, tak všechny 158, všechny. Nebo 112. To si radši provolám kredit, přispěju dobré věci. Trvo. Jo, tady... Je, yeah, tady jsou ty větry. No. Kryté větry mají. Já trošku debilně. Jo, jsem tam. Jo, já už jsem na druhé straně. Ty se můžeš tepnout, jestli by tě to nezabilo. Slyším Snorlax někde chrochtat. No, tež. Michael. Alias Kurbido. No, Kurbido, ty kváč. Teď se zlekl něčeho. Ahoj. Co zase mám za to? Teprve teď, vole, kolikrát jsem ho zabil, hej, a on to. On se mi zobrazí teď v Netrixe teprve. Hej, co to má? Má problémy nějaké se štítnou žlásem? Já nevím, co proč. No nevím, no, nevím. Já, radši to nebudeme zjišťovat, hej. Nebo ještě přijdeme, že pane, vy jste vdova. Michael? A golemové, ty jsem tu ještě neviděl snad za encounter sekundový. Nech mě! Já ti nic nedělám. To je někdo, to ale je on někdo, jo, on to je, do té to je jiná ruka, Picarde, to nejsem já. To je jiná ruka. Tak, tudy, tudy. Tady je jezdící plošinka. Ačkej! Wow! Ubírá to? Nebude si... Ne, nepotápí se to. Ne, ne, jestli to neubírá ta lava. No, ne. Ne? Je to to. Hej, ale tak jako ve First Encounterovi, teda původním Encounterovi Second to neubíralo. Jako teda lava. No tady, tady, tady. No, no tady ta, já jsem jenom přes to přeběhl, pohoda. Jo. Jedeme, ano, nebo... tak už dojeď. A kde to je? Už ta jede. No hurá, aspoň že tak. Jako v Dead Spaceu. Linka bude objednovena za 6 měsíců. No. Tohle do 6 minut. To tady po nás střílí? A nic neslyším. Myslím, že také... Nic neslyším. Tak ta lava dopadne na to, ne? Aha. To zní jakoby nějaká kůcha. No, to je že? Jo, tu seš. Já jsem tě neviděl ve dveřách. Ty, co ty? Au. Hoří. Co to? Co je? Co je? Ser na něho. On spadl dolů, ne? Nebo nechal puštěnou pilu ten mrtvej tady. Nebo. Čů, kaule! Jo. Tak. Hele, ale už vyplňte tu pilu.
Když jdeš tam za zeď, takže to nebude. Spíš mě, jak mě naučíš spíš. Jo, pojď, tady to bude. Tady je to tvoje obvěné to. Wow! Víš, co myslím? Už to, už. To mi nechybělo. To mi nechybělo, proč, co? No to se zavřelo a... Se zabij. Se zabij. Budeš tu snad. Jseš tu? Ne. Jsem furt tam, kde jsem byl. Tož, tak to tu zbývá na mě, jo, toto. Jo. Počkej, chci toto, to je power up. Jak to mě ho zebrat? Ty vole. Jo. Uiii. Už tu jsi? Uaaa, jo. Jak ses tu dostal? Cheater. Ještě se to otevřel. Ej, ale já vypadám epicky, jak to. Jak jsem to dobře vychytal. Power up. Máš nepo... Tyjo, to je... To vypadá vlastně. Poškození. Kontrolní otázka, kde... kde. Co? Jo, tam ho. Už vidí. Jak ti to úplně hoří ta obrazovka. Že jo? Ne. To je jenom větší damage, ne? Pokud si dobře pamatuju. Jo, větší damage. Ne, neběhejte mi tu, skakejte si hezky tam prostředku. Jdem dovnitř. Aua. Já jsem zesnul. Ještě jak mi to tu napsalo, ještě ne? Úplně slušně. Náš milovaný pír nám zesnul náhle po dlouhé nemoci. Svině. Chujovinka. Hejzli jeden. Mami, co je to, co hra? Tyš, tyš, hajzle jeden. Pojď, už se to otvírá. Ty to máš ještě? Ten, de, jo, máš to. Demagek, ty seš ještě demagog. No stejně mi to je k ničem. Tak jo. Zase kotlety Huacán teďka hadí na dvoří. Točíme dál, jo. Ne, Picarde? Jo. Dotočíme to celé, ty Maje. Jo. Tak, kotlety Huacán, jdeme dál. Čap, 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 čap! Kurde, sake blížky asi ne. Ty ta snapra nic nedělá, ty vole. No, nožíkem, vole. Představíme ještě nožík, ne? Kej, kluci, no, nešutujte po mně. Jo, tady Snorlax kempí nahoře. Jo. Hej, ale mě znepokojuje, že jsme ještě nenašli vůbec sériou bombu žádnou. To jsme nenašli. Serious bombu. Serious bombu. A mi chybí docela. Hele, genia. Genia. Jeden štít, ok. tady je brnko dokonce i ze životama. Co to zas mám? Hej, ta Netrix je jakasi opožděna dneska, hej. Kolikrát jsem už to zabil a teď si mi to zobrazuje v tom, v databázi. Asi teď se blbě vyspala, nebo co? Nevyspal. Hoši, já si nemyslím. Hele, ultimate štít. Plus 200, jupi. Vážné poškození. Serious damage! No. Já to se těším na tvé te dvojce, hej. Jo, yeah, no. Extra life! Morvum. Wow, wow. Jumper.